Ahoj, máme tady nové video, tentokrát do rozbalovačku Blasterboxu série jedničky z aktuální sezóny. Jedná se o to nejnovější, co od Upper Decku zrovna vyšlo, tak pojďme se na ten boxík podívat. Tak když mrkneme na ten box jako takový, tak vlastně ta série jednička, respektive i potom následně ta série dvojka, která vlastně vychází, je známa samozřejmě kartami Young Guns, což jsou vlastně ruky karty, které jsou poměrně potom vzácné a dost ceněné. Jsou tam určitě i jiné zajímavé inzerty, jako třeba Dazzlers. Třeba budeme mít štěstí a něco nám padne. V boxu je Sedm balíčků, a v každém balíčku najdeme osm karet. Pojďme si to teda kuchnout a podívat se na to, co tam najdeme. Já jsem teda vypreparoval z boxu všechny balíčky 2, 4, 6 a 7, tak jak bylo už řečeno, v každém balíčku osm kartiček, tak pojďme se na to mrknout. Balíčky jdou trhat poměrně, poměrně hezky a, a jdeme na to. Parajko ze St. Louis Blues, když bychom ještě měli říct něco ohledně toho designu, tak já si myslím, že ten je víceméně s drobnými niancemi vlastně pořád jakoby stejný. Názor si udělá každý sám, ale mně se karty líbí fotky ze hry Alex Touch Compare. A ještě jsem chtěl dodat vlastně zadní stranu, přesně tak, na to, aby jsme nezapomněli, tak vlastně tady máme nějakou statistiku a nějaké vlastně malé, malé povídání. UD Canvas, tady máme insertní kartu, což je taková vlastně v jiném, řekněme, provedení, není taková tahle skla folie, na tom je takové jako hrubší a matné, a je to Pavel Bušnevič, zase ze St. Louis Blues. Fouglí, Ševčikov a Jasper Brett. Já doufám, že se nám podaří vytáhnout nějaké e, české jména a já bych byl asi nejradši určitě za nějakého golmana a potom za e, Adama Rašku, kterého znám osobně, takže to by bylo parádního mít na jeho první NHL kartě. Dylan Larkin, Viktor Hedman, Tristan Jerry, to jsou krásné fotky, přátelé. Vítek Vaneček, teď jsme o tom mluvili, českého hráče, Golman, Vítek Vaneček, nádherná fotka. Tohle je fakt parádní, parádní karta. Tady dozadu takhle vystavíme. Uh, William Nilander, Jamie Dresdale, Barašev Konor Helbak. Hezké karty, já musím říct, že ta UD série 1 a 2 jsou fakt taková jako vlajková loď a, a stálice prostě už jako dlouhé roky. A za mě je to vždycky otázka, teda, jestli MVP nebo série 1 2 stále se nemůžu rozhodnout, které z těch sérií se mi líbí víc. Andreas Johansson, Quinn uh, Hutch Connor Brown a tady máme prvního Yangana a je to Mark McLaughlin, Takhle vlastně vypadá zadní karta úplně stejně, jako je bejska. Já si ho dám určitě do, do slídy. Tady tyhle ty kartičky. Buďte na ně opatrní. Na karty obecně, ale samozřejmě na tyhle vzácnější, protože jak které jméno, samozřejmě potom, ale, ale jsou to karty vzácné a pokud byste je neměli v dobrém stavu, tak určitě byste je potom neprodali, respektive nebudou tak ceněné, takže minimálně tyhle ty základní card sleeves, anebo i hned do folie a do alba. Tak, Chris Drieger, Golman ze Sietlu, Igor Šesterkin, Craig Smith a Wayne Simmons. Ještě nám zbývají čtyři balíčky a jestli se nepletu, tak jenom ten výtek vlastně zatím jako jediný Čech tak dojíme, že k němu teda ještě někdo přibyde. Ryan Sutter, Merrill, Kyle Palmieri, Texier, Alexander Texier, Mark Stone za Las Vegas, St. Louis, St. Louis, Blues Sad, Tim Stadzler, Senators a Bone Jenner. Blue Jackets, kapitán Blue Jackets. Pojďme poslední tři balíčky. Vidím tady na zadní straně nějaký checklist. Takže Jasper Fast, Gelanger, Galang uh, Sony Milano, krásné jméno Milano, uh, Viktor Olafsen a tady máme právě už zmiňovaný insert uh, Deslers, Sergej Bobrovsky, Uh, určitě Goldman, to je, myslím si, že asi pro každého z nás, nebo aspoň minimálně, teda, když budu mluvit za sebe, tak od malička jsme jako kluci ty Goldmany prostě uh, vždycky sbírali a byla to jako paráda najít nějakého Golmana. ještě na tak hezké kartě, jako je třeba Dazzlers. Takže Jamie uh, Oleksiak, uh, Charlie Coyle, a tady máme právě ten checklist a je to Robertson a Sterkin Goldman New Yorku Rangers. Tak. Jak nevím, myslím si, že jsem ještě nezmínil určitě tyhle blasterboxy. Najdete na našem shopu kolkars.cz. Je to vlastně z té série jedničky nejnovější věc, co nám přišla a stojí to nějaký 649 korun jeden ten blasterboxík. Nikolaj Ehlers, Bouvillier, Eric Carlson, debut Dates. Krásná, krásná karta, taková uh, uh, třpitivá, řekněme. A je to Nils Lundqvist, a je to debut Dates. A je tady, má tady debit vlastně uh, 14.10.21. A byl to zápas Stars versus Rangers. A tady vzadu nějaká statistika. a nějaké povídání, takže tady tím insertem budeme, budeme do slídy a asi si ho takhle tady místo Vítka vystavíme inzertní kartu. Takže dále ještě tady máme Miller, Gaudre, Kapanen a Tofoli. No a máme před sebou poslední uh, poslední balíček. Uvidíme, jestli se nám podaří ještě nějaké hezké, hezké jméno. Uh, Raimund Podkolzin, Filip Kurašev, uh, Bredis Krey, máme tady druhého Yangana a tentokrát je to Hyde uh, Haxon. Takže pojďme zase card sleeves a nic nezanedbat. Já jsem, myslím, otvíral už na TikToku, kdo by nevěděl, tak vlastně existuje účet, náš účet na TikToku, který se jmenuje jak jinak než kolkář.cz. Najdete tam takové rychlo otvíračky jednotlivých balíčků pro někoho, koho by nebavili tyhle ty jako delší videa. No a co se týká teda toho TikToku, tak, tak jsem právě otvíral v myslím fedpack. a v tom jednom Fatpacku ta kvalita, musím říct, toho Yanganu konkrétně, ta byla ta nebyla jako dobrá, takže ale tady, tady to vypadá zatím, že je všechno v pořádku. Tady máme Elvisem, Jake Allen a potom Brad Marchand, vlastně Ačko v Bostonu Bruins, to je určitě velice taky známé, známé jméno z Bostonu. Tak přátelé, na jednu stranu bohužel jenom jeden, jeden český hráč, jedno české jméno, Vítěk Vaneček, Vítěk Vaneček, ale zase na krásné kartě, krásná fotka. A potom vlastně před sebou můžete vidět nějaké Yangany, respektive dva Yangany. Máme tady vlastně insert, debut dates a potom kartičku Dezler Greens Serge Bobrovského. To by bylo z otvíračky Thea z toho Blaster Boxu všechno zase někdy příště čau.